Ondřej Kalivoda, Čejnovský poklad. Čte Jaroslav Prášil. Vydalo nakladatelství kali.cz v roce 2023. Inspirováno skutečnými událostmi a místy. Chata. Jaro 2022, Dráchov chata. Dan odložil štětku na připravený dřevěný špalek. Pomalu se napřímil a s úlevou si protáhl záda. Byl to vysoký, pohledný pětačtyřicátník s krátce střiženými a i z části prošedivělými vlasy. Měl na sobě ošuntělé, maskáčové, evidentně často používané kalhoty a hnědý pracovní svetr. Spoza mraky na druhé straně řeky právě vysvětlo slunce. Spokojeně nasál jeho teplo a rozepnul si starý ušmudlaný svetr, který nosil už jen tady na chatě. Zadíval se na výsledek svojí práce, mohutného asi metrového vodníka z dřevěného masivu, kterého zrovna natíral speciálním olejem na dřevo a lehce se pousmál. S uspokojením zjistil, že už mu zbývá natřít jen malý kousek. Namočil tedy ještě štětku do oleje a rozetřel ho na zbývající část hlavy a klobouk vodníka. Poté uzavřel plechovku se zbytkem oleje a oboje odnesl do kůlny a uložil. Chatu vlastnil teprve pár let a pořád považoval její koupi za svůj životní až osudový obchod. Nikdy předtím o chatě ani neuvažoval. Tedy vlastně ano, ale to bylo tehdy, když byl ještě malý kluk. Později už na to měl až přes příliš starostí sám se sebou a ostatně ani nikdy neměl na podobnou koupi potřebné peníze. Až teprve před pár lety překvapivě něco našetřil a ta myšlenka se mu z nedadání nějak sama vrátila. Vlastně ani nevěděl proč. Možná stárnul, chtěl se už trochu usadit a spojit se s nějakým místem, a nebo se vrátit do dětství, kdy často pobýval u dědy na chatce v zahrádkářské kolonii. Nejspíš to ale byla kombinace obojího. Částka, co měl, sice nebyla nikterak valná a na koupy by ani nestačila, ale s menší půjčkou mohl už o nějaké levnější chatě uvažovat. Začal tedy sledovat inzeráty s rekreačními objekty k prodeji. Vždy, když se něco zajímavého a levného objevilo, vyrazil se s přítelkyní Evou podívat. Ta měla ráda výlety a tak vlastně cestu na každou vytipovanou chatu či chalupu brali spíše jako společný výlet. Sám nejspíš ani nevěděl, jestli tu koupi myslí vůbec vážně. Ale nikomu z nich to vůbec nevadilo. Procházka do přírody na každou další chatu poblíž řeky či jezera vždycky oba dva bavila. Byl v tom i kus objevování a hledání. Nikdy totiž nekontaktoval realitku, ale snažil se nemovitost najít jen podle fotek a popisu místa. Ano, pokaždé to bylo u řeky či jezera. Od malička totiž oboje miloval, hlavně řeku. Ostatně proto už dlouhá léta jezdíval v létě pravidelně s partou na vodu. A tak poloha u řeky byla pro něj jasná a vlastně jediná osobní podmínka. Bral by ještě nejraději místo někde na samotě nebo polosamotě, ale uvědomoval si, že už by toho chtěl asi až příliš. Žádná z asi desítky prohlídek sice zatím nepřinesla kýžený výsledek, ale nebylo vlastně kam spěchat. Jednou na jaře, asi po dvou letech výletů po chalupách a chatách, mu filtr na realitním serveru zobrazil menší zděnou chatu kousek od řeky Lužnice, vedle soběslavského letiště. To hned zaujalo, protože Soběslav velmi dobře znal, měl tu od mládí i několik kamarádů a její okolí se mu zamlouvalo. Jak tedy jinak jeli se na ten nový objev hned od nadcházející víkendu podívat? Chata však byla až příliš sevřená dvěma postranními pozemky s nemovitostmi na nich a ještě ke všemu byl její vlastní pozemek sotva o velikosti větší kuchyně. A tak po krátkém zvážení situace od její koupě nakonec upustil. Cestou od chatky u letiště však s Evou trošku zabloudili
a najednou se octly pro ně v dosud neznámé oblasti nad Čejnovským jezem. Ta je i hned oba uchvátila. Slepá letninová zátoka propojená s řekou tu tvořila jakýsi poloostrov. Chat tu bylo jen pár, tedy to rozhodně nebylo žádné město chat. Všechny stály v blízkosti řeky, jen kousek nad obávaným jezem, který si tu už v minulosti vybral řádku obětí. Celé toto místo působilo zvláštní podmaněnovou atmosférou, jakoby z jiného světa. A tak, když už tu byli, také se tu chvíli prošli a pokochali se. Zjistili, že hned za poslední chatou už začíná neproniknutelná česká džungle vzrostlé vegetace a na druhé straně řeky se pak rozprostírá oblast tůní a mokřadů o velikosti desítek hektarů. Uspokojeni tak alespoň dalším příjemným výletem a procházkou se vrátili k autu a vyrazili zpět do města k domovu. Jaký pak byl však Danův údiv, když mu 14 dní poté najednou vyskočila na internetu k prodeji právě poslední chata v této lokalitě. A ještě k tomu za cenu, která byla už na první pohled hluboce podhodnocená a tedy pro něj akceptovatelná. Nevěřícně nad tou náhodou chvíli kroutil hlavou. Když chatu na webu realitky objevil, byla zrovna sobota ráno a tak hned zalarmoval Evu a ještě tentýž jarní den popoledně se tam oba rozjeli. Už jen to místo stálo za to. Zvenku to byla jen pár desítek let stará obyčejná dřevěná chata s šikmou červenou, ale už lehce vybledlou eternitovou střechou. Z tmavě hnědého, lehce už oprýskaného nátěru vystupovaly světlé okrové okenice. Když se pak za pár dní společně s realitní agentkou konečně podívali i dovnitř a on uviděl uprostřed hlavní obytné místnosti krásný krb, vévodící celému prostoru, tak už s rozhodnutím neváhal ani minutu. Za týden poté už podepisoval předkupní smlouvu. Toto místo bylo prodáno téměř ideální, a hned si to tu taky zamiloval. Byla to poslední z pár chat v řadě nad jezem v těsné blízkosti řeky. Co víc si mohl přát, snad jen hrozící nebezpečí povodní a masivní výskyt komárů v některých letech mu tu kazil potěšení z pobytu. Zpočátku plánoval, jak tu bude trávit v létě jen pár víkendů a část dovolené, ale za čas si už neuměl představit mít volno a být někde jinde než právě tady. Za pár let tu už proběhla i řada grilovaček, nejrůznějších párty a přespala tu spousta jeho kamarádů. Několikrát mu už někdo z nich položil otázku, která ho zpočátku zarazila, ale po čase ho přestala překvapovat. A sice jestli se tu někdy v noci sám nebojí. Nevěděl jistě, zda je to jen obvyklá řečnická otázka, kterou by dostal na každém obdobném místě, kde se za chatou táhne už jen stromořadí, vegetace a začíná oblast mokřad. A nebo je v tom i něco navíc a ten, kdo se ho ptal, rovněž i cítil tu prostupující spirituální sílu tohoto místa. Dan pak většinou na položenou otázku, zda se tu sám nebojí, odpovídal trochu neurčitě, že ne. Není přece čeho a koho a důvod bát se je nejspíš někde ve městě než tady na samotě. Nakonec si ale musel položit i sám, aby si jednou provždy udělal jasno. Samozřejmě za nocí, kdy tu pobýval sám, slýchával spoustu zvuků zvířat, ale i těch, co nedokázal při nejlepší vůli identifikovat. Vnímal tu však ještě něco navíc. Něco, co nedokázal pojmenovat ani popsat, něco, co bylo tam někde venku. Přítomnost toho cítil za nocí na zátylku a stín toho vnímal vprostřed řežavých uhlíků, když tu sedával za nocí sám u ohně. Říkal tomu s nadsázkou duchové Čejnova. Cítil ale, že tito duchové poznali, že on sem nějakým způsobem patří a mají tak spolu jakousi vzájemnou tichou mírovou dohodu. A aby ji ještě potvrdil a celé místo mysticky spečetil, postupně si nechal udělat právě několik masivních dřevěných soch. Tak se vlk, vodník a totem stali jakýmisi symboly i strážci těchto míst. Mohutný 4metrový totem s ústředním motivem hromového ptáka s rozpjatými křídly působil v noci mysteriózně a někomu snad mohl nahánět strach.
V Danovi však vyvolával naopak právě pocit klidu a bezpečí. Jakoby se teď ona zvláštní síla mokřat pro něj filtrovala a měnila na energii ochranitelskou. Alespoň tedy pro toho, kdo je naladěný na její vibrace. To však nemusí být každý. Jeho kamarád Hinek, manažer a ajťák v jedné osobě, tu už několikrát pobýval a zpočátku nadšeně spával venku, jen pod celtou nebo v provizorním přístřešku u ohně. V chatě sice bylo místa dost, ale Dan chápal jeho potřebu se odreagovat z pracovního a městského stresu a prožít tu pár intenzivních dní mimo města i zdi chaty. Po pár nocích strávených venku se však Hinek také přesunul dovnitř a od té doby už venku nikdy nespal. Na otázku, co ho přimělo, aby spával také uvnitř, odpověděl, že poté, co venku slyšel naposledy za zvuky, už tam víc dál nocovat nechce. Nikdy už to pak nerozebíral a nikdo se ho ani znovu neptal. Nález. A tak tu teď Dan, po 5 letech od splněného snu koupě chaty, stál spokojený, že dnešní úkol natřít dřevěné sochy má splněný. Bylo teprve časné jaro a tak neproniknutelná džungle z nejrůznějšího plevele a křovisek, sahající mu v největším rozpuku až po prsa, zatím ještě nevyrostla. Rozhodl se proto, že toho využije, dokud to ještě jde, a pozbírá po okolí popadané větve a klestí na oheň. Vzal si ruční pilu spolu s provazem, obešel symbolický živý plot a vydal se proti proudu řeky k několik desítek metrů vzdálenému bukovému stromořadí, kde tušil, že by mohl na něco z toho narazit. A opravdu, pod stromy tu leželo několik popadaných a ulámaných větších větví, zřejmě jako důsledek nedávné silné bouřky. Odložil provaz, pokleknul a pustil se do toho. Větve nařezal zhruba na třetiny a půlku z nich stáhnul smyčkou provazu. Do něj se pak sám zapřáhnul jako tažné zvíře a táhnul větve za sebou zpátky směrem k chatě. Terén tu však byl posetý spoustou děr, prorostlý kořeny, zbytky houštin, takže se během cesty s nákladem několikrát zasekl a musel ho vyprošťovat. Už se pomalu blížil ke svému pozemku a míjel dvě mohutně vzrostlé olše. Všiml si, že pod zhlukem uschlé trávy a nízkého křoví vykukuje kus čehosi černého. Asi nějaký hadr, pomyslel si s tím, že ho tedy sebere a spálí. Pustil provaz s větvemi a sehnul se k čouhající látce. Zatáhnul, ale nešlo to. Tak to nebude jen kus látky, konstatoval sám pro sebe. Bylo už jasné, že to je zapadlé hlouběji, ale hlavně, že to je rozhodně něco mnohem, mnohem většího. Rozhrnul tedy skřovisko, vytrhal kolem překrývající trsy trávy a dlaní začal z místa odhrnovat nános hlíny. Za nedlouho se mu pomalu začaly vyjevovat obrysy té věci a po chvíli zápasení vyprostil spoza země velkou, starou černou sportovní tašku, evidentně čehosi plnou. Odtušil hned, že tam spola zahrabaná musela ležet už roky. Pogumovaná látka se zipem kolem dokola byla na jednom místě už natržená. Chvíli přemýšlel, jak to, že si ji dosud nikdy nevšiml. Jen takový kousek od svého pozemku. Ale v zápětí si uvědomil, že objevit tu něco takového se dá v podstatě jen mimo vegetační období. Potom už vše za pozemkem chaty vyroste do podoby neproniknutelné džungle. Plný očekávání, co to vlastně našel, nechal dřevo dřevem, lehce očistil tašku od hlíny, popadnul ji za popruhy a nesl k chatě. Za moment už dosedl na tmavou dřevěnou lavici vedle ohniště a tašku položil vedle sebe. Teď se začal prát s polorozpadlým zipem. Jedna půlka zipu s látkou byla už stejně natržená a tak bylo nakonec nejpraktičtější dílo i dokonat. Vytrhnul tedy i zbytek látky a zvědavý, ale s trochou podvědomé obavy tašku konečně otevřel. S údivem z ní vyndal velkou, evidentně ještě starou analogovou videokameru. Jako další vytáhnul z jejich útrob notebook a po chvíli hledání ještě 4 taktéž analogové mobily.
Rozložil věci na lavici a chvíli nevěřícně na všechnu tu elektroniku zíral. Když se zamyslel nad tím, kde se to tu vzalo, vycházela mu z toho jen jedna možnost. Někdo to všechno před lety ukradl a zřejmě chvatně si všechny ty věci schoval tady ke stromu. Ale proč už se pro ně zpátky nevrátil? A jakou to má nebo spíš mělo cenu? Nechal úvah a začal elektroniku důkladněji prozkoumávat. Jako první si vybral videokameru. Očistil zašpiněný štítek ze spodu přístroje a odkryl sériové číslo. Zjistil, že jde o japonskou kameru. Zvednul se a vydal se do chaty pro svůj chytrý mobil. Když se vrátil zpět, zadal typ kamery do vyhledávače. Vyskočily mu dva odkazy na staré neaktualizované stránky s obdobnou kamerou. Prodávala se před 19 lety v původní ceně 35 tisíc. Udiveně pozdvihnul obočí. Teď odložil kameru stranou a začal podrobněji prohlížet poměrně malý notebook. Když ho rozevřel, tak se trochu stěžka roztáhla a zvětšila i klávesnice. Na svrchní straně notebooku uviděl logo kdysi prestižní počítačové firmy IBM. V tu chvíli se mu vybavilo, že už zhruba před 20 lety podobný viděl. Bylo to v práci u ředitele a proslýchalo se, že stál téměř 100 tisíc. Položil notebook a zalapal po dechu. Tomu se opravdu říká najít poklad. Bohužel však u tohoto pokladu s roky cena hluboce klesla. Dnes by byla u téhle techniky nejspíš mizivá i za předpokladu, že by bylo vše funkční. A to se rozhodně nedalo vůbec předpokládat. Uskladnění v zemi si tu muselo zákonitě vybrat svoji daň. Nalezené telefony si prohlédl už jen zběžně. Opět šlo o staré, ještě analogové přístroje. Dva byly značky Nokia a dva Samsung. Chvíli přemýšlel, zda by neměl vše nahlásit a odevzdat na policii. Ale vzhledem k době, po kterou tu všechny věci musely ležet, což odhadoval na možná skoro 20 let, tu možnost zavrhnul jako zbytečnou. Nebyl naivní. Nikomu už teď chybět nebudou a pachatele stejně nikdo nechytne a ani se o to nebude pokoušet. Místo toho rozprostřel elektroniku na lavici. Znovu si vzal do ruky svůj mobil a z několika pozic udělal pár fotek, celku i detailů všeho nalezeného. Následně fotky s popisem právě nalezený poklad u chaty rozeslal do soukromé facebookové skupiny, kterou sdílel s pár kamarády. Už za okamžik se ozvalo pípnutí s první reakcí. Byl to Hinek. Hustý, pěkný kontraband, kde jsi to našel? Odepsal. Hele, jen kousek od chaty, jak jsou ty první stromy proti proudu. Další reakce tentokrát od Jirky. Bomba, to už bude pěkně starý. Budeš to hlásit na policajty? To nemá smysl s tím někam chodit. To už je stejně promlčený a hlavně nikoho po takový době už nechytnou. Což to je pravda, ale ve své době to muselo mít cenu pěkných pár desítek tisíc. Naťukal, to jo, určitě i víc, otázka ale je, proč se pro ty věci nikdo nevrátil. Třeba ho mezi tím zabásli za něco jiného. Možná. Kámo, disk v tom notebooku bude po takový době v zemi nejspíš na šrot, ale není třeba v té videokameře nějaká kazeta? Analogová kazeta by vydržet mohla, napadlo Hinka. To Dana zatím blíž zkoumat nenapadlo. Teď ale vzal kameru a našel na boku uzavřený šuplík na kazetu. Zmáčknul tlačítko. Bez reakce. Ani při jeho opakovaném stisknutí se nic nestalo. Nebylo divu po tak dlouhé době. Vylovil tedy z kapsy nůž, otevřel ho a ostří zasunul do štěrbiny otvoru schránky na kazetu. Po chvíli krkolomného páčení se mu nakonec podařilo schránku otevřít. Ta se vyklopila i spolu s vloženou kazetou. Dan, příjemně překvapen, že ještě něco objevil, vyjmul kazetu a prohlédnul si ji. Zjistil, že na první pohled vypadá poměrně zachovale a páska nad ní je přetočená zhruba v půlce. Opět uchopil mobil a udělal fotku kazety. Poté ji poslal do skupiny s popisem, tak kazeta by byla a vypadá celkem použitelně. Hinku, jsi schopen ji přehrát nebo sehnat někoho, kdo to zvládne. Na displej obratem vyskočilo. Jo, určitě, to nebude problém. Pokud je alespoň z části funkční. Třeba se dozvíme, odkud pochází ty věci. Bezva, zareagoval Dan. To jsem teda zvědav. Přes víkend zůstávám na chatě, ale hned v pondělí se s tím u tebe zastavím. Fajn, zatím čus. Tak v pondělí, ukončil konverzaci Dan.
Mrtvola. Jaro 2006, Soběslav. Asi 25letý Bedřich nervózně přecházel před vchodem tam a zpět. Byl menší, podsaditější postavy, oblečený do moderně prodřených riflí, šedé mikiny s neurčitým vyšisovaným anglickým nápisem a černé krátké kožené bundy, která už něco pamatovala. Měl kulatý obličej a hnědočerné kudrnaté vlasy, mezi kterými už mu na temeni hlavy začínala pomaličku prosvítat zvolna nastupující pleš. Za ním se tyčela nepříliš vzhledná šedá nízká betonová budova s výrazným nápisem nade dveřmi Pivnice u mrtvoly. I přes svůj nevábný vzhled, který nesl jasné prvky antiarchitektury z dob normalizace, se přesto mrtvola stala v Soběslavi a okolí legendou. Scházeli se tu s oblibou jak řemeslníci, rokeři, nezávisláci, tak omladina a všem bylo zdejší prostředí evidentně pochuti. Bedřich popotáhnul zbytek nikotinu z cigarety, odevzdaně vyfouknul kouř a v zápětí naštvaně odhodil vajgla na dlažbu chodníku. Znovu pohledem zkontroloval svoje stříbrné hodinky a odfrkl si. Bylo už skoro 6:30 a to se měli sejít v 6. Uvažoval o tom, že i když nemá prachy, mohl alespoň čekat uvnitř a dát si zatím pivo a až dorazí Patrik, tak by ho založil. Pokud tedy dorazí. Vlastně ani nechápe, proč se chtěl tak narychlo sejít uprostřed týdne. Scházeli se většinou, když už tak o víkendu na nějakou pařbu, a to tak jednou maximálně dvakrát za měsíc. No nevadí, minimálně ho alespoň založí, jak mu slíbil po telefonu. Jeho úvahy se přerušily, když zahlédl obrysy jemu notoricky známé postavy, která právě spoza stromořadí zabočila na chodníček vedoucí k hospodě. Patrik, vysoký štíhlý blondětý mladík, s vlasy sestřiženými na kratší mikádo, kráčel zadumaně s rukama zabořenýma v kapsách kopie zelené vojenské bundy směrem k němu. V ústech vatně převaloval žvejkačku, kterou vyplivnul do trávy, hned jak dorazil k Bedřichovi. No sláva, kde jsi, nedůtklivě počastoval svého druha Béďa. Čekám tady už skoro 30 minut. Zdar Béďas, klid, prosím tě, prostě kvůli těm blbým povodním jezdí ty busy jak a kdy se jim zlíbí. Uklidňoval ho Patrik. Aha, já myslel, že už ta voda všude opadla, již klidněji zareagoval Béďa. Voda už sice asi opadla, ale autobusáci to pořád stejně různě objíždějí a staví jinde. Nechápu teda proč, no nic, neřeš to a pojď to spláchnout. Patrik otevřel masivní skleněné dveře budovy a vkročil dovnitř. Béďa ho v zápětí následoval. Po pár krocích v užší chodbě prošli do hlavního sálu hostince. Ten byl předělený stylovým dřevěným obložením do několika menších prostorů. Z jednoho vykukoval kulečníkový stůl, ve zbylých částech bylo pak místo pro jídelní stoly. Z další vedlejší místnůstky oddělené závěsem se právě ozýval podmanivý zvuk výherního automatu a lákal své další oběti. Stoly byly momentálně zaplněny hosty asi z půlky. Po pravé straně podél hlavní místnosti se táhnul dlouhý dřevěný bar. Jakmile se k němu přiblížili, asi 30letý číšník oblečený v klasické černobílé kombinaci svršků k ním zhlédnul. Patrik na něj žoviálně pokynul. Zdár, Kájo, dáme si 2 desítky a sedneme třeba támhle do rohu. Načež ukázal na rohový dřevěný stůl u okna. Čau, jasný, sedněte, já jsem hned u vás, zareagoval s úsměvem barman. Bedřich s Patrikem přešli místností ke stolu, odložili si bundy na vedlejší mohutný stojanový dřevěný věšák a usadili se. V tu chvíli u nich přistály na stole 2 gambrinusy. Patrik úklonem číšníkovi poděkoval, přitáhnul si blíž k sobě popelník a rozbalil novou krabičku startek. Nabídnul Béďovi. Ten z díky přijal, pohlédnul na Patrika a hned začal. Tak co se děje, že jsme se museli sejít takhle ve všední den? Zápětí hned dodal. Jo a ještě, jestli mi teda půjčíš to 5 kilo, jak jsme se domluvili? Jsem totálně švorc. Patrik samozřejmě přikývnul, vytáhnul ze zadní kapsy kalhot peněženku zvanou dolarovku, vysunul z ní 1 z několika 500 korun a položil ji před Béďu. Ten se pousmál a rychle bankovku zastrčil do kalhot. S prachama jsi na tom koukám nic moc a jak s prací, dotázal se Patrik. Béďa se lehce ošil a trochu podrážděně odvětil. Tak dělal jsem teď asi 3 týdny tady v jedné kolbence, ale nedalo se to, znáš to.
V 6 ráno musíš být na značkách, jinak je hned problém. A jen samá buzerace a pakárna. A prachy tam ve finále stejně vychází na slabou almužnu. Tak jsem s tím seknul. Ještě mi má ale přijít asi tak půlka vyplaty za zbytek měsíce, doufám příští týden. Pak uvidím, něco snad seženu. Přes léto jsem stejně chtěl dát jen nějaký brigády, možná i někde za kopečkama, kde člověka aspoň slušně zaplatí. Poté, co si to Patrik vyslechl, důležitě na něj mrknul a pronesl. No jestli půjdem do tohohle kšeftu a klapne to, tak budeme za vodou na hodně, hodně dlouhou dobu. Podíval se významně na hodinky a pokračoval. Až dorazí z Denda jeden známej, co fakt dokáže sehnat prachy i informace, co k něm vedou, což bude snad každou chvíli, tak nám o tom ostatně řekne víc. Béďa si zaujatě poposednul. Aha, a o co vlastně jde? Co je to za kšeft? Nějaká černota? No úplně čistý to nejspíš nebude, ale přesně ani sám nevím. Každopádně mi naznačoval, že je to téměř bez rizika, ale musí se to uskutečnit co nejdřív. Protože jsem tě sem taky vytáhnul už dneska. Jen co to dopověděl, vrzly za nimi vchodové dveře a za moment se v místnosti objevil asi třicátník oblečený ve světlých riflích a koženém křiváku s ulízlými tmavými vlasy dozadu. Zamířil rovnou k baru a na něčem se domlouval s číšníkem. Poté se rozhlédnul po sále a spatřil Patrika. S až přehnaně vřelým úsměvem si to hned namířil k jejich stolu. Čau chlape, já jsem z Denda, uvedl se, podal Bedřichovi ruku a posadil se naproti ním. Béďa vstal, rovněž se představil a v očekávání toho, co bude, se posadil zpět na židli. Z Denda si rozepnul křiváka, vytáhnul z krabičky kamelku a zapálil si. Číšník Karel dorazil v zápětí státcem se třemi pivy a třemi panáky whisky, které na pokyn Zdeňka rozložil na stůl všem zúčastněným. Tak nazdar naší akce, vyřknul Zdeněk a pozdvihl sklenici whisky. Oba jeho na okamžik zaskočený parťáci se v zápětí zpamatovali a nadšeně si s ním přiťukli. Zdeněk se aktivně hned ujal slova. Bylo vidět, že je to typ člověka, který ví, co chce a jde si za tím. Nebudu chodit kolem horké kaše, pokud se z nějakého důvodu nedohodneme, nebo do toho prostě nebudete chtít jít, tak vše to, co tu bylo dnes řečeno, zůstane u tohoto stolu. Žádný podrazy ani předávání informací kamkoliv dál. Jasný? Souhlasně a vážně přikývli. Upil trochu piva, rozhlédnul se kolem, zda někdo neposlouchá a pokračoval. Určitě jste zaregistrovali, co se tady dělo. Myslím povodně. Právě díky povodním je tu šance přijít k velkému balíku prachů. Béďa s Patrikem se na Zdeňka nechápavě zadívali. Ten významně pozdvihnul obočí a hned pokračoval dál. Zkrátka vím tady ve městě o jedný menší, ale za to slušně nadupaný prodejně Elektra, zaměřený na audio a videotechniku. Jde o to, že kvůli povodním tam byl nějaký průsak a v prostorech té firmy je poškozená elektrika. A v důsledku toho nejenom, že tam teď nejde proud, ale je hlavně vyřazený i zabezpečovací zařízení v celé firmě. Oba jeho posluchači si vyměnili významné pohledy. Zdeněk pokračoval, ale nic není navždy a dokonalé. Samozřejmě scháněli někoho, kdo jim to dá všechno, co nejdřív do cajku. Ale všechny elektrofirmy toho teď mají nad hlavu, takže hold musí počkat. Nicméně hned na pondělí už sehnali firmu, která jim to má alespoň provizorně dát do pořádku. Takže je na tuhle akci už jen pár dní. Zaujatý Patrik a Béďa teď hltali každé slovo vyprávění. Patrik ho ale teď přerušil otázkou. To je sice hezký, že je vyřazená zabezpečovačka, ale co z toho dělá pro nás až tak jednoduchý cíl? Zdeněk se lehce pousmál. Kromě jiného třeba tohle. Načež vytáhnul z kapsy bundy velký klíč a zamával jim před očima. Tohle je kopie klíče od bočního vchodu z domu, kterým se dostanete na takovej malej dvorek. A odsud se dá jen přes jediný blbý dveře pak dostat do skládku, kde je dočasně všechno zboží uložený. A zrovna ty jsi prej vyučenej zámečník, takže dostat se rychle a jednoduše do těch dveří snad zvládneš, ne? Pokud jsou to běžné dveře, tak to nebude problém, přisvědčil Béďa. Tak fajn. A jako další bonus je to, že moje informace pocházejí tak říkajíc z první ruky. Víc vám z pochopitelných důvodů neřeknu. Každopádně mám přesný přehled na časování, jak to tam chodí,
jak to přesně provést a co tam je všechno k mání. To zní vážně dobře, přitakal Béďa. Ale teď mi ještě řekni, co bys za ten typ chtěl a hlavně proč nám to říkáš a neuděláš ten krám sám, když je to taková tutovka. Dobrá otázka, pochválil ho Zdeněk. Je to jednoduchý, za prvé mám ještě podmínku. A je dost pravděpodobný, že by si mě s tím Fízlové mohli spojit, protože jsem tu svýho času byl dost profláklej. Ale takhle budu v pohodě, nikdo mi nic nedokáže, na tu dobu si zajistím alibi a ještě na tom pěkně vydělám, aniž bych si ušpinil ruce. Takže neber to. Načež šibalsky mrknul na kluky. A pokud jde o můj honorář, chci 5 litrů předem a 5 po akci. Chce to vyřídit rychle a svižně a neupozorňovat na sebe. Jsou tam nějaký kamery, videa, počítače i mobily. Když každej naplníte 2 velký plný tašky toho nejdražšího zboží, tak máte věci i přes 100 litrů. Patrik uznale písknul. No musím přiznat, že to zní fakt dobře. Já si myslím, podotknul Zdeněk, jen vzhledem k tomu, že ten termín akce dozhoří a je ještě spousta detailů, co vám musím vysvětlit a ukázat, potřebuju od vás slyšet, jestli do toho půjdete prakticky hned. Zajdu si teď brnknout a něco vyřídit. A vy se zatím poradíte a rozhodnete. Ano, hoši? Souhlasně pokývli. Zdenda na ně pohlédl a našmátral v bundě mobil. Vytáhnul ho a začal projíždět seznam jmen. Když našel to, které hledal, přiložil telefon k uchu, nenuceně se zvednul a odkráčel směrem k východu. Ještě než se za ním zavřely dveře, zaslechli vzdáleně, jak někoho do mobilu zdravil. Uplynulo asi 10 minut, kdy se opět objevil ve dveřích a sebejistou chůzí zamířil zpátky ke stolu. Na něm už zahlédnul další novou rundu panáků. Pousmál se a posadil. Když uviděl rozjařené tváře svých protějšků, pronesl. Mám to chápat jako přípitek k tomu, že si plácnem? Přesně tak, jdeme do toho. Nadšeně vyhrknul Béďa a pozdvihnul jako první panáka k dalšímu přípitku. Poté vzduch protělo rozjařené cinknutí padákových skleniček. Akce. Béďa s Patrikem nervózně přecházeli už přes 20 minut tam a zpět, schováni za rohem činžovního domu, jen kousek od náměstí Republiky. Oba už kouřili druhou cigaretu. Jaro ještě letos neukázalo svou přívětivou tvář a tak jim oběma po necelé půlhodině postávání začal tělem pomalu prostupovat chlad. Patrik měl na zádech velký turistický batoh a v něm schovanou ještě větší sportovní tašku. Bedřich měl pro změnu obdobnou tašku pečlivě srolovanou figelice a přes rameno ještě menší tašku s nářadím. Přišlo jim lepší moc na sebe neupozorňovat množstvím velkých tašek. Oblečení byly stejně jako před pár dny v hostinci, jen Patrik měl navíc do čela naraženou černou kšeltovku a Béďa přes hlavu kapuci od mikiny. Z pozorohu nenápadně pozorovali starý dvoupatrový činžák naproti. Právě přes něj se mají dostat na dvorek a přes něj zase do skládku vyhlídnuté elektroprodejny. Z té právě před chvílí vyšel její majitel, sednul do tmavě modré oktávky a odjel. Podle Zdeňkových informací to takto teď dělá spolehlivě každý všední den. Zatím tedy vše klapalo podle plánu. Za chvíli bylo 6 hodin a tedy i čas, kdy se domluvili, že vyrazí do akce. Patrik je 6 kontroloval hodinky. 6, jdeme na to. Béďa přikývnul a odhodil Weigla do kanálu v silnici. Ještě jednou se rozhlédli. Ulice byla naštěstí téměř lidu prázdná. Okamžik předtím prošla kolem jen postarší menší žena se 2 nákupními taškami a povzdálí se vedl za ruce mladý páreček a mířil směrem k Černovickému potoku. Nechali ještě přejet červenou Fábii a přešli silnici k průčelí domu. Zastavili se u starých dřevěných domovních vrat. Pár vteřin poslouchali, zda neuslyší nějaký zvuk a pohyb z útrob domu. Nic. Patrik pokývnul na Béďu na znamení, že pokračují dále, a vzal za železnou kliku. Sláva, nebylo zamčeno. Otevřel k sobě vysoké masivní dveře a oba vklouzli dovnitř. Místo uvnitř domu už si očíhli předevčírem. Po levé straně tu na stěně visely černé plechové schránky nájemníků domu a hned za nimi začínalo staré široké schodiště.
Vpravo byla užší asi 5metrová chodbička, na jejímž konci na ně čekaly ony dveře do dvorku. Tiše se k něm vydali. Ty byly na první pohled novějšího data výroby a nejspíš i protipožární. Béďa se právě chystal zasunout do dveří klíč, když se někde v patře nad nimi ozval zvuk otevření dveří některého z bytů a dvou hlasů. Oba dva se zarazili a strnule naslouchali, co bude dál. V zápětí uslyšeli, jak se dveře zase zabouchly a vše opět utichlo. Oddechli si. Béďa odemknul a oba vešli na malinký betonový dvorek. Měřil jen asi tak 4x4 metry a krom staré plechové konve a opřeného litinového radiátoru tu nebylo nic. Proti ním čekaly další dveře. Pohledem vzhůru se ujistili, že do něj kromě úzkých okýnek z WC jednotlivých bytů neústí ani žádná jiná okna. Hlídej, jdu na ty dveře, pravil Béďa a sundavající batoh s nářadím se k ním přemístil. Jasný, přisvědčil Patrik, zůstal stát u dveří, kterými přišli a naslouchal zvukům sokolí. Nervózně podupával na místě a pozoroval zády otočeného Béďu, jak se snaží pokořit zámek. Po chvíli už to nevydržel a polohlasně ze sebe vydral. Tak co? Jak to vypadá? Půjde to? Ještě vteřinku vydrž, dostalo se mu příkré odpovědi. A opravdu za okamžik už uslyšel cvaknutí a viděl, jak se dveře pootevřely. Oba se po sobě vítězoslavně podívali. Patrik hned přispěchal blíž a nakouknul dovnitř. Uvnitř byla jen černočerná tma. Otevřel kapsu batohu, vyndal dvě baterky a jednu podal Béďovi. Ten otevřel dveře do kořán, posvítil dovnitř a vstoupil. Patrik ho hned následoval. Baterkou zběžně prozkoumali celý prostor. Po letmé prohlídce zjistili, že je to opravdu jen skládek velikosti běžného bytu ve tvaru písmena L, zastavěný mohutnými kovovými regály. Ty byly zhruba z půlky zaplněné elektronikou. Většina přístrojů byla zabalená v krabicích, ale nacházely se tu i rozbalené volné kusy. Tak rychle a berem jen to nejdražší, nakázal Patrik. Světelný sloup Béďovy baterky spočinul na zadním regále, kde ho na prostřední dřevěné polici zaujala rozbalená moderní a na první pohled i zřejmě dost drahá videokamera. Strčili do připravené objemné sportovní tašky a hned pátral po dalším úlovku. Místa v tašce už znatelně ubylo a tak se rozlížel po něčem skladnějším. Světlo baterky dopadlo na spodní regál, kde na sobě leželo několik notebooků. Na svrchním z nich zaregistroval i logo IBM. Popadl ho a vložil na bok tašky vedle kamery. Hned vedle spatřil několik menších krabiček s mobilními telefony. Pomyslel si, že by mohli krásně zaplnit boční a rohové prostory tašky a chvatně je začal jeden po druhém rozbalovat a ze zbytečně velké krabičky je házel do tašky. Patrik se mezitím věnoval obdobné činnosti u prostředního regálu. Zrovna se snažil napěchovat do spůly již naplněného batohu ještě jeden notebook. V tom se z dvorku přes dveře skrz malý větrací průduch ve stěně ozvaly zpočátku tlumené hlasy, později přecházející skoro ve výkřiky. Okamžitě přestali brát další elektroniku a Béďa udělal pár tichých kroků k Patrikovi. Stáli strnule vedle sebe, zhasli baterky a s napětím poslouchali a očekávali, co se bude dít. Teď uslyšeli spola hysterický ženský jekot. Nikdy to přece nebývá otevřeno. No jasně, už to vidím, tamhle vypáčený zámek. Zkus ty dveře, nebo radši ne, co když tam ten zloděj ještě je. Ozval se zvuk provázející stisk kliky a otevření dveří. V zápětí se dveře zase zavřely. A to zareagoval mužský hlas, uklidni se, sakra. Já tu počkám a ty dojdi zavolat policajty. Žena vyjekla, v žádném případě, co když ti něco udělá. Muž dodal, dobře, tak jdeme pryč. Byl ještě slyšet chvatný zvuk mizejících kroků a opět se rozhostilo ticho. Patrik rozsvítil baterku a utlumeným hlasem vyhrknul, rychle, padáme pryč. Hodil si na záda batoh s tím, co do něj mezitím stačil narvat a udělal pár svižných kroků ke dveřím do dvorku. Béďa ho s taškou v ruce následoval. Zprutka otevřeli dveře. Dvorek byl prázdný. Pár kroky ho rychle překonali a otevřeli další dveře do vnitřní chodby domu. Ani tady naštěstí nikdo nebyl a tak se oba rychle hrnuli domem k hlavnímu východu. V tu chvíli se někde mezi nimi z mezipatra schodiště ozval ženský jekot, támhle jsou, stůjte. Ani se za výkřiky neotáčeli a během pár vteřin se už oba vyřítili na ulici.
Utíkej. Zdrhali ulicí pryč od domu. Béďa v úprku vycedil skrz zuby, co teď? Rychle pryč z města, těch tašek se musíme zbavit a někam je schovat, zasupěl Patrik. To jo, přisvědčil Béďa. Za chvíli tu nejspíš už budou křižovat fízlové. Patrik vyhrknul, mám nápad, vypadneme za palubu, dozadu někam až za letiště. A tam to někde schováme, tak pojď makej. Následoval rychlý úprk městem, nebo spíše indiánská chůze. Snažili se nevzbuzovat příliš pozornosti a tak chvíli popobíhali a když někoho míjeli nebo viděli, šli pro změnu chvíli zase jenom svižnou chůzí. Béďa se každou chvíli nervózně ohlížel přes rameno. Už několikrát se mu zdálo, že za nimi slyší zvuk policejních sirén, ale nakonec se to vždy ukázalo jako planý poplach. Po pár minutách úprku už dorazili k hlavní silnici od tábora na Veselí a po krajnici se blížili k zimnímu stadionu. Bedřich si každou chvíli přehazoval těžkou tašku z jedné ruky do druhé a několikrát už hořce zalitoval, že si raději nevzal také batoh. Minuli restauraci Paluba. Už nemůžu, supěl Béďa a hluboce dýchal. Vydrž sakra, hele koukej, tamhle v poli je nějaká bouda. Tam se na chvíli schováme a dáme si voraz. Tak jo, přitakal Béďa s úlevou. Cesty vedoucí kolem hlavní silnice po chvíli odbočily na polní cestu vedoucí do pole. Štěrková cesta byla plná výmolů a po předchozích deštích i nánosů bahna. Po asi 200 metrech už měli dřevěnou boudu před sebou. Byl to jen jakýsi přístřešek krytý boky ze dvou stran slavicí uprostřed. Béďa se s úlevou i hned posadil a tašku pohodil vedle sebe na zem na štěrkový podklad. Stěžka oddechoval. Patrik sundal bágl a opřel ho o lavici. Sám se opíral o boudu a upřený pohled směřoval k hlavní silnici a městu. Zatím naštěstí pro ně neviděl nic neobvyklého. Po pár minutách už Béďa popadl dech a zapálil si cigaretu. Navíc se začal lačně přehrabovat věcmi v tašce. Vyndal z ní kameru a když se ujistil, že je uvnitř i kazeta, zapnul zkusmo nahrávání. Když to uviděl Patrik, naštvaně ho okřikl. V zápětí uviděl Patrik v dáli nějakého staršího cyklistu, odbočujícího na cestu směrem, kde se schovávali. Houkl proto na parťáka, že musí pokračovat dál a sám hned vyrazil napřed. Béďa otráveně vstal a následoval ho. Kameru na popruhu si jen přehodil přes rameno a tašku teď nesl v druhé ruce. Alespoň se mu tak celé břemeno váhově rozložilo. Patrik mezitím přidal zase do kroku a tak musel jeho parťák popoběhnout, aby ho dohonil. Když se po chvíli otočili, zjistili, že děda na kole mezitím zahnul první polní cestou k několika stojícím domkům. Mírný kopec na obzoru už jim pomalu začínal zakrývat výhled na hlavní silnici, když uviděli něco ještě znepokojivějšího. Na silnici teď projelo policejní auto se zapnutým světelným majákem a odbočilo jejich směrem. Do hajzlu, procedil mezi zuby Béďa. Buď nás někdo cestou viděl a napráskal, nebo to prostě jen zkoušej a projíždějí kolem. Co se dá? Doufám, že to druhé. Zrychlili. Minuli první chatovou oblast a po levé straně měli teď rybník Švadlačky. Začalo se stmívat. Vše kolem působilo nehostinně, temně a opuštěně. Cesta byla po deštích pořád rozbahněná a oba měli co dělat, aby našli alespoň trochu schůdné místo. Blížili se k hráze rybníka, kde se cesta rozdělovala. Patrik se ohlédnul zpět směrem, odkud přišli. Zaostřil a snažil se něco vyčíst z pohledu před sebou. Zdálo se mu, že za obzorem problikávají světla policejního majáku. Hned zareagoval, takhle ve dvou jsme hrozně nápadný a viditelný jako pěs na oko. A co chceš dělat? Tamhle na rozcestí se rozdělíme, já to vezmu doleva směrem ke karvánkám a ty k jezu Čejnov. Každej někde dobře schová svoji tašku a vypadne. V neděli se sejdeme u vás a domluvíme, co dál. A hned, ať se to trošku uklidní, tak se pro ty věci vrátíme. Béďa pod tíhou argumentu neochotně přisvědčil. Patrik odbočil na cestě doleva. Hlavně to schovej tak, ať to sám zase najdeš, houkl ještě na závěr na svého druha. Neboj, nejsem blbej, tak zatím zdár. V rychlosti se rozloučili a Béďa zabočil doprava. Když se za okamžik ohlédnul, už Patrika nespatřil a naštěstí ani známky po policejním autu nebo přítomnosti někoho dalšího. Trochu proto zpomalil a vlekl se odevzdaně dál.
nad jezem. Cesta lemovaná v těchto místech stromy a houštinami se tu mírně svažovala dolů. Tady u jezu už předtím párkrát byl, takže se neobával, že se tu nevyzná nebo dokonce ztratí. I když za normálních okolností by to nebylo nic neobvyklého. Cesta se tu několikrát prudce stáčela, vedla kolem mokřad a tůní. Ještě měl pořád v živé paměti, jak tu před pár lety nechtěně chvíli bloudil. Zatím se šeřilo čím dál víc. Pomyslel si, že ho alespoň v té tmě nebude mít nikdo šanci objevit. A naštěstí měl i baterku. Po pár minutách spatřil levotočivou Letninovou zátoku a procházel po cestě kolem ní. Letninová zátoka se toto místo ale nyní nazývat moc nedalo. S okrasnými tůněmi prokvétajícími desítkami letnínů, které tu spatřil při poslední návštěvě před pár lety, mělo teď jen pramálo společného. Spíše připomínalo rozbahněný a nevzhledný hradní příkop, táhnoucí se až kamsi do mlhavé dály. Několikrát mu i na bahnitém podloží podjeli nohy a jednou měl opravdu co dělat, aby neskončil natažený v bahně. Když v poslední chvíli vyrovnal balans, zařval do prázdna zatracený povodně. Voda tu v těchto místech vlastně vytvářela jakýsi uzavřený poloostrov. Na konci cesty kolem tůního čekalo další rozcestí. Zastavil se. Věděl, že vpravo se dostane k jezu a pak několika cestami zase zpět do města. Ale co to zkusit vlevo? Věděl, že tam je jen pár chat, ale nikdy tam vlastně pořádně nebyl. Mohl by tam být konec konců dobrý úkryt, pomyslel si. Nikoho nenapadne vydat se zrovna tam. Zabočil tedy doleva. Cesta bahnem byla však čím dál horší. Uklidňovalo ho vědomí, že právě kvůli špatnému přístupu se sem teď nikdo jiný nevydá. Už dávno se rozloučil s tím, že projde čistou nohou. Kalhoty už měl zašpiněné od bahna až na kolenou. Ale to bylo to poslední, co mu dělalo starosti. Teď bylo hlavní ukrýt někam tašku a věci. Za chvíli nebude skoro vidět a těžko pak najde nějaké vhodné místo. Šel dál po pěšině podél chat. Za nimi už začínala řeka. Voda sice už klesla, ale řeka tu stejně stačila napáchat své dílo zkázy. Pomyslel si, že ještě přednedávne musely být tyhle chaty kus pod vodou. Došel k poslední chatě v řadě. Byla to jistě už pár desítek let stará dřevěná chata s tmavě hnědým nátěrem, který prosvěcovaly světlé okrově natřené okenice. Měla šikmou červenou eternitovou střechu a do půlky své výšky se halila v jakémsi nádechu patiny. V zápětí mu došlo, že to není patina, ale otisk výšky hladiny řeky, která na ní před pár týdny zanechala svoji stopu. Prošel okolo a instinktivně zamířil k řece. Upřel pohled na její pořád ještě vzedmutou temnou hladinu. Hlavou mu prolétla myšlenka, jak to tady muselo vypadat před časem, když řeka kulminovala. Při té představě se otřásl, jako by na něj sáhla smrt. Na boku chaty zahlédl starší dřevěnou lavičku. Položil na ně tašku, posadil se a těžce oddychoval. Z bundy vylovil krabičku cigaret a zapálil si. Úžasle zíral na řeku a valící se vlny. Vzduch se téměř nehnul. Zdálo se mu, jako by šero tady u vody najednou ustoupilo a když se zadíval směrem proti proudu, záhy pochopil proč. Nad porostem stromů a křovisek pomalu vycházel zlověstný, až nepřirozeně oranžový měsíc a osvěcoval celý prostor kolem. Naposledy dlouze natáhl z cigarety a odpinkl vajgla směrem k vodě. Chystal se, že uklidí kameru zpátky do tašky, ale všiml si z boku červené svítící kontrolky. Došlo mu, že kamera po celou dobu odspuštění pořád nahrává. Do háje, já to nevypnul, zaklel nahlas. Stisknul tlačítko a kameru vypnul. Červené světýlko pohaslo. Rozepnul zip, strčil kameru do tašky a zip znovu důkladně zapnul. Vstal a vydal se proti proudu k asi 20 metrů vzdálenému zhluku stromů, které se vyhlídnul. Zapadal však v nerovném terénu, který tvořily nánosy hlíny a zhluky křovisek a zbytků vegetace. Už byl konečně u stromů. U prvního z nich, zřejmě Olše, uviděl zvednutý kořen, který vytvořil mezi ním a zemí přirozený a krytý otvor.
Trochu kořen ještě nazvedl a ujistil se, že se do jeho útrob pohodlně vejde celá taška. Sebral napřed kolem trochu klestí a vystlal jim dutinu otvoru a na něj teprve položil tašku. Další klestí už kolem neviděl a tak se rozhodl popojít a hledat ještě kousek dál. Po celou dobu tu slyšel jen vzdálený lehký hukot nedaleké vody a jednou propnul ticho někde v dáli jedoucí vlak. Jinak tu panovalo až neobvyklé, strnulé ticho. To se však pojednou změnilo. Zrovna se schýbal protrsk klestí, když nějaký zvuk opoutal jeho pozornost. Zarazil se a intuitivně se přikrčil za spola vyvrácený, mohutný kořen. Upřel pohled do šera směrem ke zdroji zvuku a naslouchal. Přicházelo to od chaty z míst, kde ještě před chvílí seděl. Chata se už halila do padajícího soumraku a vůbec nic zvláštního neviděl. Zvuk na okamžik ustal, aby se v zápětí ozval znovu kus dál od řeky. Připomínal mu spíše nesrozumitelný hovor mezi lidmi. Ne hovor, vlastně šeptání. Ale šeptání by přece nemohl na takovou vzdálenost několika desítek metrů vůbec slyšet. Pomyslel si, že to určitě musí být nějaké zvíře. Znovu to utichlo. A znovu se ozvalo, tentokrát už o kus dál od řeky. Zvuk byl teď přerývaný a působil, jako když někdo zesiluje a zeslabuje kolečko hlasitosti na kazeťáku. Ale v místě, odkud vycházel, nebylo vidět vůbec nic. Jen další zhluk stromů, halících se do tmy. Patřil mezi racionální typy, co mají pro strach uděláno. Ale uvědomil si, že se mu zježily chloupky na zátylku. Došlo mu, že sice nic zvláštního nevidí, ale na tom pohledu je přesto něco v nepořádku. Obloha byla teď zcela jasná a úplně přehledně osvětloval celou krajinu kolem jako obří lustr. Celou kromě jednoho místa. Kromě oné z posledních chat a jejího blízkého okolí. Jakoby svitu měsíce něco bránilo k ní proniknout. Snažil si to pro sebe logicky a konstruktivně vysvětlit nějakým zastíněním tohoto místa stromem, pro které sem nedopadá žádné měsíční světlo, ale nic takového mu nedávalo smysl. Chata se mezitím postupně halila do čím dál větší tmy, zatímco kolem to vypadalo jako na ploše nočního fotbalového stadionu ozářeného množstvím reflektorů. Uslyšel teď svoje vlastní polknutí a bušení srdce. A v zápětí opět onen zvuk. Nabýval na intenzitě a začal se přibližovat. Chata už teď nebyla téměř k rozeznání, a ze tmy vykukovaly jen poslední nejasné obrysy její červené střechy. Její zbytek se halil do neproniknutelné tmy. Přistihl se, že už se bojí téměř pohnout i dýchat, aby na sebe neupozornil. Ale neupozornil koho nebo co? Zvuk teď utichl, ale v zápětí se opět ozval. O několik metrů blíž k němu. Už neměl, zdá se, na výběr. Buď tomu půjde vstříc, anebo vezme nohy na ramena a rychle vypadne. Tříc tomu ale jít nedokázal a nedokázal na to ani čekat. Zhluboka se nadechl, rázně se otočil a vyrazil klopítavým poklusem dál proti proudu, pryč odsud. V nastálém tichu jakoby slyšel ozvěnu svých vlastních dopadajících kroků, vystupujících z něj jako ohlušující řev. Ale hlavní bylo, že už neslyšel ten šeptavý zvuk. Nezajímalo ho, co se děje za ním. Hlavně pryč, klopítal a padal. Nohy se mu bořily do bahna. Zdálo se, že tím směrem ho je pořád víc a víc. Zakopl ocosy na zemi a natáhl se. Hned se však zvedl a pokračoval, začal se nořit do tmy. V rychlosti se podíval na oblohu a viděl, že měsíc se začíná halit do temných mraků. Zatáhlo se a prostor kolem něj teď obepstoupila tma. Zanořil ruku do kapsy a zašátral po baterce, ale žádná tam nebyla. Zkusil ještě druhou kapsu. Nic. Musela mu cestou vypadnout. Zaklel. Už téměř neviděl, kam šlape a jde. Musel zpomalit, teď málem znovu zakopl, ale nakonec to ustál. Pohmatem zjistil, že před ním je padlý nějaký menší strom. Udělal krok, další, a najednou se po kolena zabořil. Pod sebou cítil propadající se klouzavé bahno. Snažil se vyprostit a jen stěžka vytáhl nohu. Měl pocit, jako by vážela snad 50 kilo. Konečně ji měl venku a rychle udělal další krok vpřed, aby se z místa uvíznutí dostal. To ale byla chyba.
Jeho tělo sklouzlo a jako hřebík se opět zavrtalo do svírajícího bahna. Teď už v něm však vězel popás. Kolem sebe už neviděl téměř nic, ale měl dojem, jako by kousek od sebe zahlédl nepatrný odlesk vodní hladiny. Musel teď být nejspíš někde na pomezí mokřadů a řeky. Snažil se kolem sebe nahmatat něco, čeho by se mohl zachytit a přitáhnout, ale všude kolem byla jen mazlavá hmota. S vypětím sil se mu podařilo levou nohu ještě jednou povytáhnout. Pokusil se odlehčit váhu a posunout tělo vpřed. Místo toho se však zabořil ještě hlouběji. Bahno už ho obepstupovalo téměř až po prsa. Pochopil, že si nadměrným pohybem jen škodí a zapadá tak čím dál hlouběji. Přestal se tedy na chvíli snažit vyprostit a naslouchal. Chystal se, že začne křičet o pomoc. Už se nadechoval k výkřiku, v tu chvíli jen kousek za sebou uslyšel znovu ten šepot. Záznam. Jaro 2022, chata Čejnov. 2 týdny po nálezu. Byl teplý jarní podvečer. Slunce na druhé straně řeky pozvolna začalo ztrácet výšku a zapadat. Jirka právě přisypal ještě trochu dřevěného uhlí z papírového pytle do grilu a na grilovacím mřížku kleštěmi opatrně rozložil 4 šťavnaté hovězí stejky. Byl to nejmladší člen Sparty, vousatý a nakrátko přistřížený asi 35, oblečený do vyšisované kostkované košile a tepláků s maskáčovým vzorem. Na zbytek roštu pak rozprostřel připravenou a nakrájenou zeleninu. Vůně pálícího se uhlí prostoupila vzduchem. U borovicového stolu tu na lavici vedle chaty u řeky seděli Danovi kamarádi Hinek a Jirka. Ten právě vyšel z chaty a postavil před ně na stůl 3 pivem naplněné keramické 0,5 litry. Sám se posadil na druhou lavici naproti přátelům. Zvesela pravil. Tak 15 soudek je naražený a tady máte první vzorky. A přípitek bude, jen co nám k tomu už konečně něco řekneš, dodal a šibalsky mrknul na Hinka. Proč si nám to vlastně nepustil už doma a neřekl, o co jde? Hinek, krátkovlasý, světlovlasý, štíhlý ajťák, kolem 40, se s nadsazenou důležitostí podíval na své kamarády a odvětil. Tak jednak mi to přišlo stylovější pustit a odhalit to právě tady, kde jsi ty věci našel. A hlavně, kdybych si to nedal jako podmínku, že to pustíme tady, tak bys nás na žádnou grill party ani nepozval, zazubil se. Což to máš pravdu, přikývl Dan. Mohl jsem něco ušetřit, ale bohužel mi to nevyšlo. Poté se jako první chopil svého 0,5 litru Jirka, povstal a pronesl tak na nás a na vyřešení téhle záhady. Ostatní se připojili a 0,5 litry o sebe zvučně břinkly. Připili si a posadili se. Jirka ještě předtím zkontroloval maso a otočil grilující se zeleninu. Hinek rozepnul batoh ležící vedle něj na lavici a vyndal z něj stříbrný 15-palcový notebook s logem Acer. Otevřel ho a zapnul. Nadechl se a spustil, takže to hlavní, tedy záznam z kazety, se mi podařilo stáhnout a přehrát do digitálního formátu. A něco tam nahrané opravdu je. Danovi se významně rozšířily panenky a přitakal na znamení, aby pokračoval. Hinek si odkašlal. Na začátku je tam jen nějaký nepodstatný vzorový kus nahrávky, pak ale přijde to důležité. Je to záznam dlouhý asi 13 minut. Kvalita nic moc, ale pár důležitých záběrů tam rozeznat i slyšet je. Teď vám ho pustím. Načež v programu našel příslušný videosoubor a potvrdil jeho spuštění. Notebook zápětí natočil tak, aby na něj oba kamarádi viděli. Na obrazovce se rozjel videozáznam a v reproduktoru to zapraskalo. Obraz byl trhaný a vybledlý, ale obrysy děje byly už po chvíli patrnější. Hned na počátku zabrala kamera nějakou dřevěnou stěnu a ozvalo se, co to děláš? Druhý hlas odvětil, jen zkouším, jestli to funguje. Dámy a pánové, loupež století v přímém přenosu. Slova na záznamu byla sice přerývaná, ale porozumět se jim dalo. Všichni 3 sledující se po sobě úžasle podívali a hned zase upřeli lačný pohled na displej notebooku.
To už sledovali další záběr, jak kamera zabrala obličej mladšího muže v tmavé kšeltovce, opírajícího se ve výklenku jakéhosi srubu nebo snad kůlny. Od muže za kamerou teď zaslechli pobídnutí, co nám k tomu poví nepolapitelný vůdce gengu pan Patrik? Následovalo okřiknutí od muže označeného jako Patrik: sklidně hormon, Béďas, a sakra, jede sem nějaký dědek na kole, mizíme. Teď uslyšeli Béďu, jak spruzeně podotkl: co tady může sakra chtít? Nevím, ale tamhle na švadlačkách je spousta chat, nejspíš si tu svoji jede zkontrolovat. Tak padáme rychle, než si nás stihne prohlédnout, rozkázal Patrik. Poté rozhovor skončil. Kamera ale zůstala schválně či neúmyslně zapnutá a na dalších záběrech už obraz chaoticky poskakoval sem a tam. Ozývalo se hlasité dýchání, kroky a občas pár prohozených poznámek mezi oběma muži. Některým z nich se nedalo ale rozumět. Z indicí a letmých záběrů se přestalo poznat, že oba mladíci na videu míří cestou k chatě. V očekávání, co ještě uvidí a uslyší, všichni tři ostřili zrak na displej, napínali uši a popíjeli pivo. Jirka, zaujatý videem, málem zapomněl i na grilující se stejky. Na poslední chvíli ho upozornila vůně počínajícího se pálení masa, že je třeba je rychle obrátit. Na videu se mezi tím Béďa s Patrikem, jaké podle oslovení identifikovali, rozdělili. Kamera už dále zabírala jen poskakující obrazy ze zad Bédi. Ten se po dalších pár minutách chůze zastavil, možná právě někde v místech, kde teď všichni seděli a dívali se na roky starý videozáznam. Na závěr pak ještě uslyšeli Béďovo zaklení po zjištění, že mu kamera pořád běží. V tu chvíli záznam definitivně skončil a Hinek zaklapl notebook. Tak to je fakt hustý, zadumaně pronesl Jirka, který opět málem úplně zapomněl na stejky. Teď sebou při tom zjištění zbrkle trhnul a rychle je začal kontrolovat. Po ujištění se, že už jsou akorát, je začal hned servírovat na připravené tácky. Dan mezitím mlčky zamířil do chaty, aby se za okamžik vrátil spolu s tácem s nakrájeným chlebem, dresinky a třemi dolitými poháry piva a panáky oblíbeného ferneta. Vůně upečeného masa se linula vzduchem kolem stolu. Okolí zatím rychle potemnělo, a tak Dan rozsvítil na stole připravenou elektrickou lampu. Poté pozdvihl panáka. Tohle musíme teda zapít. Tak na rozluštění záhady. Ostatní přikývli, přiťukli si a lačně do sebe obrátili obsah skleniček. Následně se pustili do šťavnatých grilovaných kousků masa. Hlavou se jim u toho dokola honily myšlenky o tom, co právě shlédli na videozáznamu. Hinek si evidentně trochu užíval to, že je před nimi o krok napřed a celý záznam už viděl. Pozoroval jejich vytřeštěné pohledy a vybavoval si u toho svůj vlastní údiv před pár dny, když spokojeně dožvíkal poslední kousek stejku a zapil ho mohutným lokem čerstvého piva, protěl nastálé ticho. Pánové, věnujte mi prosím ještě pozornost. Záznam je to sice už celý, ale zdaleka to není všechno. Načež mrknul na kamarády a upřel na ně významný pohled. Jak to myslíš, podivil se Dan. Myslím to tak, že jsem ještě zapátral v historii a to moje pátrání dopadlo docela úspěšně. Jirka s Danem upřeli tázavé pohledy plné očekávání k Hinkovi. Ten vědom si jejich pozornosti důležitě pokračoval. Jak oba víte, mám dobrýho kámoše ze základky na kriminálce a taky nějaký další informační zdroje. Oba přikývli v očekávání, co uslyší dál. Takže když si to shrneme a pustíme se po stopě, tak co víme? Jirka se hned aktivně zapojil. Víme, že nejspíš dva týpci, Béďa a jak se jmenoval ten druhej? Jo, Patrik, vykradli asi nějaký obchod, byt nebo firmu a jeden z nich ten svůj kontraband schoval tady. Jirka přitom pohodil hlavou směrem ke zhluku stromů za chatou. Hinek přikývl. Přesně tak, takže víme alespoň jména. A že to místo muselo být nejspíš v Soběslavi nebo někde poblíž, protože proč by se jinak s těma věcma tahali zrovna sem? Něco je muselo donutit. Oba jeho dedukci odsouhlasili. Takže dál, pokračoval Hinek. Potřebujeme nějak zúžit čas, kdy se to mohlo stát. No podle stáří těch věcí to může být něco mezi 10 až řekněme 18 lety, zapojil se Dan.
Ano, to je pravda, potvrdil Hynek. Ale chtělo by to víc upřesnit. Nevšimli jste si toho, co tam ten Béďa zahůňal, když pak šel směrem sem? Pokrčili rameny. Pak vám to pustím znovu, ale říkal něco jako zatracený povodně. No jasně, došlo teď Danovi. Takže 2002? I když to je asi moc brzo. No pak rok 2006. To byly v téhle oblasti snad druhý nejhorší povodně za poslední roky. Je to tak, přisvědčil Hynek. A přesně na ten rok jsem se prvotně zaměřil. Zjistil jsem tedy přes svůj zdroj, že právě v roce 2006 vykradli tady v Soběslavi jeden obchod s elektronikou. A že jednoho ze dvou týpků, co to udělali, nakonec chytli, protože si nedával pozor při prodeji věcí přes bazar. A tak se k němu dostali, jmenuje se Patrik Novák a tehdy bydlel ve Veselí. Ten Patrik nakonec všechno přiznal, i to, že byli dva. A co ten druhej, ten Béďa? Nemohl se dočkat Jirka. Ano, ten druhý, tedy ten, co točil videozáznam, se jmenuje Bedřich Buchtík a pochází z jedné vesničky kousek od Sobíku. Jeho otec je dokonce emeritní starosta té vesnice. Patrik vypověděl, že měli pocit, že po nich už policajti jdou a tak chtěli ty věci někde rychle schovat s tím, že se pro ně pak vrátí. Cestou se pak s Béďou rozdělili. Přesně to jsme taky slyšeli na záznamu. Hynek se významně odmlčel. Oba jeho kamarádi mu teď viseli na rtech. Patrikovi se to i podařilo a pro ukryté věci se po pár dnech vrátil. Béďovu tašku jsi ale našel ty, takže se pro ně z nějakého důvodu nevrátil. A teď přijde to hlavní. Toho Béďu totiž od té doby už nikdo nikdy neviděl a je dodnes vedený v seznamu jako pohřešovaný. Danovi s Jirkou se z úst vydral udivený vzdech. Dan se na okamžik ponořil do úvah a odkašlal si. No, ještě je tu jedna věc. Zatím jsem se o tom nezmínil, protože to vůbec nemuselo souviset. Co ještě? Podíval se Hynek. Ten si doteď naivně myslel, že hlavní překvapení večera bude stát na něm, ale zjevně se mýlil. Dan se spole nepřítomným pohledem kamsi za řeku pokračoval. No potom, co jsem tu našel všechny ty věci, jsem to tu chtěl ještě radši pořádně prozkoumat. Co kdyby tu přece jen někde bylo ještě něco? A tak jsem si půjčil od Luďka od nás baráku detektor kovů. On je blázen do historie a těhle záležitostí. Má ho už roky a několikrát mě i lákal, abych s ním šel hledat starý mince a další věci. Tak jsem toho teď konečně využil a prostě jsem to tady s tím detektorem pořádně minulý víkend prošmejdil. A co jsi našel? Nevydržel to už Hynek. Dan upil lok piva a pokračoval. V okolí místa toho nálezu tašky jsem našel jen pár starých tesařských hřebíků a kousků rozpadlého kovu bůh ví z čeho. Ale pak jsem ještě popošel trochu dál, víc zpátky proti proudu. A tam mezi řekou a jednou z těch prvních tůněk začal detektor vydávat poměrně silný signál. Začal jsem tedy hrabat a pak i trochu kopat. Zjistil jsem totiž, že je to hlouběji, než jsem původně myslel. No a asi po 30 centimetrech jsem na to narazil. Poté Dan zašmátral v postranní kapse kalhot, vyndal nějaký předmět a položil ho na stůl. Byly to staré, evidentně stříbrné pánské hodinky s ciferníkem a napůl strouknivělým, zapnutým koženým páskem. Bylo vidět, že už si s nimi předtím dal Dan práci a snažil se je trochu očistit a vrátit jim alespoň částečně zašlou slávu. Jirka se hodinek hned chopil. Se zájmem si je prohlédnul, nic zvláštního na nich ale neobjevil a tak ze sebe vydal jen neurčité hm. Dan ho hned pobídl. Tak je ještě obrať a podívej se i na druhou stranu. Mimochodem ten kožený pásek byl zapnutý přesně jako je teď, tedy zhruba na šířku normální ruky. Vyměnili si spolu pohled. Jirka hodinky otočil a odhrnul pásek kousek stranou, tak, aby viděl jejich celou zadní stranu. Ve spodní části stříbrné plochy uviděl nějaká malá vyrytá písmena. V nastálém šeru se dala špatně přečíst, a tak se naklonil k lampě a přiblížil si hodinky blíž k sobě. Co tam je? Vyhrknul Hynek. Jirka odložil hodinky na stůl a pronesl pomalu polohlasně jen dvě velká písmena. B a B. Hynek polknul a sýpavě tiše dodal
Bedřich Buchtík. Na chvíli nastalo až úzkostné ticho. Jirka ho v zápětí porušil a pomalým odevzdaným hlasem pronesl to, o čem všichni zatím jen s obavou uvažovali. To ale znamená... Nedokončil však větu, protože mu Dan skočil do řeči a zprudka vyhrknul, jako by měl potřebu konečně to už ze sebe dostat. To ale znamená, že se Béďa odsud nejspíš nikdy nedostal a někde tam pořád je. Poté se všichni tři zadívali směrem do temného stromořadí, za kterým právě vycházel kotouč oranžového měsíce.